Ještě jednou příjemné nedělní odpoledne, vážené maminky a babičky, vážení pánové a milé děti. Sešli jsme se, řekl bych tradičně, druhou květnovou neděli na oslavě Dne matek. Po lednovém plese, po dubnovém vystoupení členů Slováckého divadla už tradičně připravuje Den matek v Ostrožské Lhotě místní organizace KDU-ČSL. Kdo dneska v programu vystoupí? Já si myslím, že už je to taková tradice, bez které se asi nedá obejít. Především vaše děti, případně vaši vnuci a vnučky. Mateřská školka, základní škola, děti z Kameňáčku. Pak vás zkusím pozdravit já a zlatý hřeb programu Mužský pěvecký sbor. Takže já už bych teď poprosil děti z mateřské školky, aby vystoupili se svým představením. Já jsem tichý.